Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního dalšího videa. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahů a osobní transformace. A než se pustíme do dnešního tématu, kterým bude hojnost, bohatství a také Bitcoin, a určitě se přihlašte k odběru mých videí dole pod videem. Dnes jsem si přichystala téma peníze, hojnost, bohatství, co to vůbec znamená a jak se na ně začít napojovat. Pokud jste prošli mým online kurzem, coachingovým kurzem a 30-denní výzva, pak toto téma zaznělo, peníze, hojnost, jak se začít napojovat na hojnost. Pokud ne, tak toto video bude pro vás. Já jsem si našla na začátek tohoto videa definici hojnosti, tak jak ji vyjádřil Bašár, možná znáte Bašár podobně jako Abraham od Esther Hicks je v podstatě, dá se říct, nefyzická bytost, která díky níž promlouvají tito lidé, jako je Esther Hicks a nebo Daryl Anka, který hovoří, vyjadřuje myšlenky Bašára. Pokud nevíte, o co se jedná, zapomeňte na to, vysvětovala jsem to i v knize. Ta definice je: The definition of abundance is the ability to do what you need to do when you need to do it. Takže definice hojnosti je vlastně schopnost nebo možnost, dalo by se říci, dělat, co chcete nebo co potřebujete ve chvíli, kdy to potřebujete. Což je úplně krásná definice. A já jsem se rozhodla natočit video na toto téma, protože i pro mě bývalo téma hojnost, předně peněz. A samozřejmě my se můžeme bavit o hojnosti zdraví, o hojnosti a lásky plných vztahů. Co to vlastně je hojnost? Hojnost je dostatek, je to ta plusová část. Slyšeli jste Abraham Hicks hovořit, i já o tom hovořím. Každé přání má vlastně dva protipóly. Můžete si představit, jako kdyby každé přání byla jakási tyčka a na její jedné části bylo to znamenko plus, hojnost, dostatek, a na druhé části minus, nedostatek toho přání. A samozřejmě, čím více zaměřujeme na hojnost toho přání, dostatek toho přání, tím více máme té dané věci, ať už je to láska, ať už je to, ať už jsou to peníze, zdraví nebo cokoliv jiného. Čím více zaměřujeme na ten nedostatek, nedostatek zdraví je nemoc, nedostatek peněz je chudoba nebo pocit chudoby a tak podobně. Nedostatek kvalitních vztahů, sebelásky, pocit méněcenosti, nedostatečnosti. Takže samozřejmě hojnost se může týkat čehokoliv. Ale dnes se budeme bavit o hojnosti peněz. A i já mívala v této oblasti dost velké bloky, které vycházely z dětství. Jsem z velké rodiny, jsem nejmladší v podstatě. Už v 6 letech jsem se stala tetou a pak se děti rodily sourozencům, takže do nějakých skoro 20 jsem byla najednou pětinásobná teta, což mě od dětí malinko na nějaký čas odpudilo, ale to zabíhám někam jinam. Ale samozřejmě, když člověk vyrůstá v rodině, kde neustále slyší hádky rodičů o tom, jestli se koupí jogurt nebo se nekoupí jogurt a tak podobně, tak ho to nějakým způsobem musí zasáhnout, což se stalo i mně. A já jsem už v podstatě jako teenager jsem se rozhodla, že takhle žít nechci. Vždycky se dějí dvě věci. Když vyrůstáte v něčem, co se vám nelíbí, pak buď to si řeknete, nechci takhle žít, a děláte všechno pro to, abyste zažívali pravý opak. A nebo bohužel spadnete do těch kolejí, těch rodičů, dejme tomu, nebo kde vyrůstáte, a jdete v jejich šlépějích a žijete naprosto identický život. Někdy se to stává bohužel i těm, kteří se tomu chtějí vyvarovat, protože s čím bojujeme, to prostě přetrvává. Takže i já jsem měla problém v oblasti financí, nevěřila jsem si, nedovedla jsem si představit jak, ale měla jsem tu vizi finanční svobody. A samozřejmě pro každého hojnost peněz může znamenat něco jiného. Co to vlastně je finanční svoboda, co to je hojnost, je to takový těžko uchopitelný pojem. A tak jsme se nedávno bavili na toto téma ráno při kafi s mým partnerem, který je také finančně nezávislý. Oba dva jsme dosáhli finanční svobody, ať už tomu řeknete jakkoliv, finanční svoboda, finanční nezávislost. V podstatě
mít příjem, pravidelný příjem peněz, aniž bychom museli pracovat. Samozřejmě v mém případě já pracuji, ale přesto můžu vydělávat ve chvíli, kdy spím, mám nějaký ten flow peněz, aniž by se cokoliv dělo. A v podstatě, jak jsme se tak bavili na to téma, tak jsme oba dospěli k tomu, v tom rozhovoru, že vlastně pro nás ta hojnost vůbec není o tom, kolik máme kolem sebe majetku nebo nepotřebujeme hromadit peněz. A bylo to docela zajímavé vůbec se o tom pobavit jako dva lidé, kteří dosáhli toho, co celý život tak nějak chtěli, nemuset pracovat v tom systému, jak se tomu říká, každý den chodit do práce v 9 hodin, přijít domů v 6, v 7, naprosto vyčerpaní, utahaní. Můj partner ve věku 56 let je naprosto finančně svobodný, nezávislý, nemusí pracovat, jak on tomu říká, je v důchodu. Samozřejmě má nějaké své záliby, koníčky a rád investuje, věnuje se Bitcoinu, do čehož mě před nějakým časem zatáhl a já jsem za to dneska ráda i o tom budu hovořit. Ale samozřejmě vždycky to tak nebylo. Bylo období v jeho životě, kdy tvrdě pracoval, jelikož se rád zajímá o všechno možné, tak v určité části svého života pracoval v nějakém oboru, pak vystudoval zase jiný obor, pracoval v něčem jiném, ale v podstatě neustále se honil, štval a čím více honil, čím více štval, tím horší to v podstatě bylo. Samozřejmě měl i nějaké zdravotní problémy, protože jakmile člověk podniká, on celý život, dá se říct, podnikal na sebe, tak je to velký stres a jestliže máte hypotéku na krku, máte děti a tak podobně, tak není to vždycky sranda. Samozřejmě čím více honíte, čím více jste ve stresu, tak tím paradoxně, jako kdybyste méně vydělali. A i ve chvíli, kdy vyděláte hodně, tak ten stres to zase všechno zničí, protože přijde velká nějaká nečekaná suma peněz, kterou musíte vydat a tak podobně. Takže to opravdu není život v hojnosti, dá se říci, protože to, že vyděláváte hodně peněz, ale zároveň pracujete od rána do večera, jste uštvaní. Nemůžeme se bavit o té správné hojnosti, protože sice máte hodně peněz, ale nemáte vůbec žádný čas, nemáte žádné partnerské vztahy. Pokud se budeme bavit o hojnosti, je to hojnost víceméně všeho. Nějaký průměr, nějaká spokojenost v každé oblasti našeho života nejlépe. A samozřejmě to, že mám spoustu peněz a spoustu bohatství kolem sebe, ale nemám ani čas si to užít a jsem uštvaná, vystresovaná. Z mého pohledu tohle není zrovna kvalitní život, dejme tomu. Co se týká mě, v podstatě za týden mi bude 40 let, což snad ani není možný, protože já si teda připadám na 32 maximálně. Ani to sama nechápu, že to číslo přišlo. Nicméně dosáhla jsem ve svých 40 letech toho, po čem jsem toužila. Finanční svobody. Nemusím každý den ráno chodit do práce, nemusím se nikomu zodpovídat. Můžu si vzít volno, kdy chci a v podstatě nejsem závislá, samozřejmě mám spoustu třeba práce, ale nejsem závislá na vydělávání peněz, nebo neznamená to, že musím od rána do večera pracovat, aby peníze ke mně přicházely. Co to tedy vlastně pro nás hojnost znamená a k čemu jsme u toho kafe dospěli? Ani jeden z nás nejsme materialisti, ale každý samozřejmě máme něco, proč jsme vlastně do toho šli, proč jsme chtěli si vytvořit finanční nezávislost, finanční svobodu. A můj přítel vlastně mi řekl, že pro něho on se nepotřebuje obklopovat nějakými drahými auty, drahými věcmi, což vidím, protože ve chvíli, kdy jsme se poznali, tak upřímně ve svém bytě neměl v podstatě mimo postele skoro nic, takže opravdu není materialista. Ten domov se musela vytvořit, zařídit trošku já. Ale pro něho je nejdůležitější vlastně mít tu svobodu, samozřejmě svobodu dělat si, co chci, kdy chci a nemuset chodit do práce, nikomu se zodpovídat. Ale pro něho, vtipně pro někoho, je to svoboda a moci si koupit cokoliv chce, co se týká dobrého jídla. A je to velice zajímavé, protože my každý jsme si vzali něco jiného od svých otců, a něco jiného nás vlastně hnalo k tomu úspěchu a k té finanční svobodě. Protože já třeba, co se týká jídla, tak naopak mám ještě dosud jakýsi blok, kdy můj otec, kterému bude
za rok 80, tak vždycky říkal, že jeho maminka, moje babička, tvrdila nebo říkávala větu, jestli chceš ušetřit peníze, musíš ušetřit na jídle. Takže já jsem spíš ten typ, který říká, ne, to je moc drahé. Ale zase učím se. A když to přítel jeho otci je také 80 let, tak naopak vždycky říkal doma, hlavně, aby si kupoval a jedl kvalitní jídlo. Takže máme malinko jiné finanční nějaké vzorce, nebo vzorce z dětství, dalo by se říct, jinak přemýšlíme v té oblasti. Takže stejně tak jako pro něj zažívat hojnost bohatství znamená moci si pořídit opravdu kvalitní potraviny. Protože on studoval vlastně takovéhle věci, takže se tím živil, dá se říci, že pro něho je tohle velmi důležité. Já jsem měla malinko jinou motivaci, já také nejsem úplně materiálně založena, samozřejmě ráda si pořídím pěkné věci, v nějakých těch 19-20 mým cílem bylo místo, aby jsem chodila do tržnice k Vietnamcům, což samozřejmě teenageři z 90. let, jako já, to bylo jediné, co jsme si tak mohli dovolit, tak pro mě bylo důležité koupit si kvalitní oblečení nebo hlavně kvalitní třeba boty. A v podstatě to pro mě znamenalo mít se dobře. Dneska je to pro mě malinko něco jiného, co mě začalo po té dvacítce tlačit, nebo to, co jsem opravdu si přála v oblasti hojnosti dosáhnout, bylo opravdu nemuset pracovat pro někoho, být pánem svého času. Takže pro mě osobně hojnost znamená, můžu si vzít volno, kdykoliv budu chtít. Dneska mi není dobře, nemusím se nikomu zodpovídat, nemusím nikomu volat. Samozřejmě pokud mám klienty, musím se jim omluvit nějakým způsobem, ale nemusím volat někam do kanceláře, vysvětlovat, jestli je mi dobře, není mi dobře. Můžu si vzít volno, kdykoliv mám potřebu, kdykoliv chci. A to je pro mě opravdu ta finanční svoboda, finanční nezávislost, víc než nějaké Ferrari doma zaparkované. Proč o tom také hovořím, je, že samozřejmě spousta lidí předně mužů jsou velmi materiální a ne zřídka se mi stává, že někdo přijde a chce, aby jsem mu pomohla vyčarovat miliardy a nebo výhry, obrovské výhry v loterii a kdesi cosi. Samozřejmě neznamená to, že pokud toužíte po luxusním životě a miliardách na účtě, že s vámi něco špatně, samozřejmě každý máme jiné sny, přání a cíle. Ale je potřeba si uvědomit, proč to chcete, co je zatím. A je také potřeba si uvědomit, ve chvíli, kdy budete mít ty miliardy, budete mít ty jachty a ty sexy blondýny všude kolem vás, nebo co přesně si někdy předně pánové, ale samozřejmě nechci generalizovat, co si přejete. A ve chvíli, kdy to budete mít, co potom? Jak se budete cítit? Ono je sice hezké, když si člověk přitáhne spoustu hojnosti, peněz, a toho materiálního, jak říkáme. Ale ve chvíli, kdy uvnitř vás je pocit méněcennosti, nedostatečnosti a prázdnoty, tak je potřeba si uvědomit, že pokud se nezaměříte na vlastně zlepšení toho pocitu nyní, tak i ve chvíli, kdy vyhrajete v té loterii ty miliardy nebo vyděláte ty peníze, tak to neznamená, že ten pocit prázdnoty, méněcennosti a nedostatečnosti sám o sebe zmizí. On se naopak prohloubí, protože představte si, jestliže se necítíte dostateční, nemáte se rádi, cítíte se méněcenní v podstatě a najednou nemusíte ani chodit do práce, najednou máte nohy nahoře, máte všechno, co si přejete a co dál, co dál. Najednou ten pocit prázdnoty se dokonce zvětší, protože máte čas přemýšlet a v podstatě to není dobré. Spousta lidí bohužel se štve a pracuje, aby dosahli nějakého obrovského domu a vily a nevím čeho všeho, ale vlastně ani neví, proč chtějí tu vilu, proč chtějí ty miliardy, jak se vlastně budou potom cítit a co dál. Takže pokud pracujete na tom, abyste zažívali hojnost, tak jednak mnohem rychleji se do té hojnosti financí dostanete, jestliže se začnete napojovat na ten pocit, který vám, podle vás, ta hojnost dá. Zkuste si teďka se mnou během tohoto videa zavřít oči, jenom se naladit na ten pocit hojnosti. Když se zavřete oči a přemýšlíte o tom slovu hojnost. Hojnost.
co to pro vás znamená hojnost? Hojnost peněz. Znamená to, můžu si koupit, co chci? Nemusím se nikoho ptát? Pokud ano, možná je to právě ten pocit svobody, volnosti. Hojnost. Co to pro vás znamená? Hojnost peněz. Samozřejmě podobným způsobem se můžete naladit na cokoliv jiného. Úspěch. Co pro vás znamená úspěch? Je to ten pocit, jsem dost dobrá, jsem dostatečná. Co pro vás znamená hojnost peněz? Jak bude vypadat váš život, když budete mít kolem sebe ty miliardy? Jaký pocit vám to dá? Pocit hojnosti, hojnost. Kde cítíte? Často lidé cítí tu hojnost někde. Někde po těle. Nebo jakýkoliv pocit. Vždycky, když se na něj naladíme, cítíme ho někde po těle. Hojnost peněz. Já třeba, když si představím, hojnost peněz, dostatek. Tak, já, jak už jsem říkala, cítím svobodu. Pro mě to znamená, jako kdyby jsem se otevřela. To je jedno, jestli srdeční centrum, ale celko, jako kdyby jsem se otevřela, jako kdyby jsem najednou byla v prostoru, mohla dýchat. Já mám ráda prostor, volnost. Nemůžu být někde ve stísněné místnosti, ne, že bych měla nějakou klaustrofobii, ale nedělá mi to dobře. Potřebuju volnost, potřebuji jít ven, potřebuju přírodu do nějaké míry. Bydlím v centru Prahy a někdy mě to až rozčiluje, už začínám cítit, že potřebuji něco jiného než před 10 lety, kdy jsem ráda a navštěvovala různé diskotéky. Člověk už je někde malinko jinde a najednou to centrum mě jakoby svým způsobem, abych to řekla, necítím tu volnost, potřebuju tu zahradu, ten prostor například. Že pro mě ta finanční nezávislost, svoboda znamená otevřít se do toho prostoru, cítit tu volnost, svobodu, která je pro mě v životě a vždycky byla nesmírně důležitá. Takže nalaďte se na ten pocit hojnosti, pokud vám tady těch pár minutek se mnou nestačilo, zavřete si oči doma a meditujte nad tím hojnost, hojnost peněz, co to znamená vůbec, co budu dělat, když budu mít ty miliardy. Budu objevovat nové země, jaké koníčky budu mít, co nového se naučím, anebo miliony. Je to úplně jedno. Jestliže se dostanete do toho proudu hojnosti peněz v tomto případě, pak nepotřebujete mít na účtě miliony, protože víte, že ty peníze přijdou. Ale samozřejmě, pokud máte tu potřebu, cítíte, že to tak chcete, to je v pořádku. Ale je špatné přemýšlet, chci si přitáhnout 10 miliard korun, protože do konce života nebudu muset pracovat. Když z toho účtu zase zmizí. Vy se chcete napojit na zdroj hojnosti, který je uvnitř vás, každého z vás. Možná jste byli odpojeni, protože jste slýchali doma, jak všechno je drahé, nemůžeme si to dovolit. Já sama jsem od 10 do 15 let hrála na piano, až mi sice pořídili piano, ale zapomněli mi sdělit, že opravu toho piana, která stála tehdy nevím kolik, pár tisíc korun, že na ní prostě nemají. A já si pamatuju, jak jsem byla neustále v pořadí. Vždycky jsem byla, to piano bylo na třetím místě, ale těch 5 let na tom třetím místě zůstalo a občas se posunulo dokonce dolů. Já jsem pořád říkala, mami, tak kdy už mi opravíte to piano? A vždycky jsem slyšela tu odpověď, nemůžeme, nemáme, je v pořadí. A bylo tak dlouho v pořadí, až mě to přestalo bavit a na piano jsem přestala hrát. Takže samozřejmě ne, že by to byla vina rodičů, ale jestliže člověk vyrůstá a většina z nás tak vyrůstala, že slyšela neustále, nemáme peníze, nemáme. To si myslí, že kradu, všichni kradou a podobné různé story, tak samozřejmě musíme ta limitující přesvědčení odstranit. Takže abyste se napojili na ten zdroj hojnosti, potřebujete se na něj jednak napojovat, třeba skrz jenom meditaci nad tím slovem hojnost, vůbec si rozmyslet, co to pro vás znamená hojnost a vytvořit si třeba i ideální den mého života v hojnosti, kdy mám na účtě miliardy a mám všude ty jachty a tak podobně, abyste už se začali dostávat do té představy, co to vlastně pro vás znamená. Čím víc se budete napojovat na ten pocit, ať už je to svoboda, ať už to je, můžu si koupit to kvalitní jídlo, nemusím kupovat nějaké levné párky, s kterými mají sotva nějaký maso,
Tak čím víc se napojujete na zdroj hojnosti, tím rychleji se posouváte do té reality, kde již hojnost zažíváte. A samozřejmě zároveň musíte odstraňovat různými technikami, například EFT, všechna ta limitující přesvědčení, která máte. To na téma hojnost. Bitcoin. Chtěla bych zmínit dneska jenom Bitcoin, a to z toho důvodu, že já jsem do něj začala investovat, protože do mě partner pořád šil, on se tomu věnuje dlouho a má to nastudováno, neustále to tady studuje, takže ví přesně co a jak kdy a díky tomu vlastně tomu i pomohlo hodně k jeho finanční nezávislosti. Takže do mě pořád šil a já jsem začala investovat, v podstatě není to tak dlouho, v době, kdy bylo 200 tisíc tuším korun za Bitcoin. A už tehdy, když mluvil o tom, že za chvíli to bude milion a pak to bude mnohem víc, tak jsem si říkala, no tak jako jasně, dobře, on jako má ty svoje. Ale vtipně, je to asi 10 let zpátky, nebo 10 to asi nebude, to nebude tak dlouho, ale je to hodně let zpátky, co jsem otevřela někde v letadle stránku a bylo tam o Bitcoinu. Pamatuju si, že mě to zaujalo a pak to vlastně ke mně přišlo trošku úplně jinak. A co chci říci je, samozřejmě každý z vás má jiné cíle. Já jsem měla vždycky cíl, že chci dosáhnout hojnosti. Vždycky jsem věděla, že chci diverzifikovat, chci mít peníze rozložené, protože přeci jenom jsem trošku realista a beru to tak, že když něco nevyjde, vyjde něco jiného, takže já tak ráda různě peníze se snažím vkládat do různých nějakých aktiv, která můžou přinést hodnocení. A jsem dneska ráda, že jsem do toho Bitcoinu začala postupně šetřit. V podstatě jsem ani nevěděla, co dělám, moc jsem se tomu nevěnovala. On mi poradil přesně, co a jak mám dělat, jaký trezor, kde si co mám zařídit, aby to bylo bezpečné. A tak nějak jsem odkládala peníze. A i přesto, že již předtím jsem se v podstatě stala milionářkou, protože samozřejmě milionářem je každý, kdo má na účtě aspoň milion. Nebo má nemovitost v hodnotě milionu a více. Takže každý takový už se může považovat za milionáře, což je v podstatě hodně z vás, i když si to neuvědomujete. Tak jsem se, není to tak dlouho, stala bitcoinovým milionářem. A je to pro mě v podstatě zajímavé a samozřejmě člověk nikdy neví, co se stane. Ale není od věci, abyste začali spořit někde, nějakým způsobem. A já pokud mám klienta, který chce si vytvořit hojnost peněz, tak vždycky říkám, začněte si spořit. Já jsem kdysi byla na semináři Tihar v Ekra v Londýně, tuším 2014, a on vždycky říkal, mějte účet, on tomu říká FFA, Financial Freedom Account, to znamená účet finanční svobody, takže já si ho tak označuji. Nebo jsem si označovala, ze začátku jsem měla třeba jenom obálku a dávala jsem si na stranu třeba jenom 100 korun měsíčně. Harv říká, a zaplaťte nejprve sobě, pak teprve ostatním. Ono se zdá, že to nejde, ale když budete chtít, kdybyste dali 5 korun, jde o ten zvyk začít si dávat stranou. A samozřejmě ten Financial Freedom Account není o tom, že tam dám peníze a za měsíc potřebuju ledničku, tak ho zase vyberu. Je to o tom dávat ty peníze stranou, aby se zhodnocovaly. Takže pak ve chvíli, kdy přijde třeba nějaký bitcoin a vy do něho chcete investovat, protože je pouze za 200 tisíc korun za bitcoin, najednou si můžete dát 20 tisíc tam, protože vlastně jenom zhodnocujete peníze. Pak si tam dáte 100 tisíc, protože máte i z čeho. Takže začněte si spořit stranou a protože co vám to dá je, samozřejmě jestliže máme nějaký bezpečnostní polštář, tak nám to dává větší sebevědomí, cítíme se lépe a hlavně můžeme pak dovolit těm penězům, aby pracovali pro nás. A samozřejmě je to i o tom vytvořit si vztah s penězi. Učím klienty, aby si vytvořili vztah s penězi. Představte si, kdyby přišel partner domů a byste mu řekli, fuj, smrdíš, jsi špinavej. Bůh ví, kolik lidí se tě dotklo, nechci tě ani vidět. Tak samozřejmě asi byste neměli zrovna dobrý vztah a děláme to s penězi. Děláme, fuj, ty peníze jsou ošklivý, hnusný. Nemáme vůbec žádný vztah s penězi. Vytvořte si s penězi vztah. Já mám různé afirmace, které mi hodně pomohly. Peníze ke mně přicházejí ve dne v noci, například.
Není to tak dlouho, je to tak, já nevím, 5-4 let, když jsem si vytvořila afirmaci, nebo jsem ji možná někde přečetla, přemýšlím, jak zněla, a mám tolik peněz, že ani nevím, co s nimi. Musím se přiznat, že ačkoliv nejsem miliardářkou a ani potom nějak zvlášť netoužím, alespoň zatím člověk mění názor a má různé sny, tak v jednu chvíli ty peníze začaly chodit tak, že já jsem si říkala, co vlastně mám s nima dělat, kam je mám dávat, protože já nejsem zrovna žena, která chodí každý měsíc nebo týden dokonce na manikuru a pedikuru a kosmetiku. Pro mě jsou to věci zbytečné. Já jsem od jak živa spíš dávala peníze do knih, kurzů, spíš jsem se chtěla něco učit. Samozřejmě každý máme své nějaké koníčky. Takže tím chci říct, nejsem úplně zrovna marnivý typ ženy. Neříkám, že pokud chodíte na kosmetiku, že jste marnivá, ale chci tím říct, že samozřejmě že doma nemám dostatek peněz nebo doma na účtě a utrácím vlevo, vzadu, vepředu, ve středu, tak to není úplně zrovna vhodné. Je dobré mít nějakou, dejme tomu i strategii, a je mnohem lepší dávat peníze jednak do vzdělání, to je aspoň můj postoj, protože ta kniha, to vzdělání vám dá mnohem víc, samozřejmě pokud budete to, co se v tom kurzu dozvíte, aplikovat. Že ten kurz s vámi nic neudělal, pokud projedete ty věci, řeknete si, to je super, nic vy sami neuděláte. Ale jestliže nemám peníze, ale kupuji si drahé věci, to neznamená, že se budu cítit, že jsem v hojnosti. Pozor na to. Spousta lidí kupuje drahé věci a vyhazuje peníze z okna za spoustu blbostí. Možná, protože mají pocit, že když si koupí ty drahé věci a ty značkové věci, že se budou cítit lépe. Ale většinou to tak prostě není, protože dokavať se nenapojíte na ten zdroj hojnosti ve svém nitru, tak si můžete kupovat od rána do večera, co chcete, nějaké drahé značky, ale váš pocit nedostatečnosti, to na pocit dostatečnosti, ta drahá věc nezmění. Ani nějaký velký make-up, ani drahé věci, ani nic podobného vám nedá pocit dostatečnosti anebo hojnosti. A většina lidí, kteří prahnou po hojnosti, tak hlavně se chtějí cítit dostateční, důležití, dejme tomu. Spousta lidí, kteří touží po úspěchu, mají to samé. Ale zase ten úspěch v práci, to, že máte nějaké tituly, vám nedá ten pocit dostatečnosti, ten pocit, jo, jsem dost dobrá, jsem výjimečná. Ty tituly tam venku vám to nedají, stejně tak ty jachty tam venku vám nedají pocit hojnosti, protože zase spousta lidí má za pocitem hojnosti pocit bezpečí. Začněte se napojovat na ten pocit hojnosti a všímat si toho, co to pro vás vlastně znamená. Je tam to, když budu mít ty peníze, budu se cítit v bezpečí, budu se cítit svobodná, budu cítit co? Nechci, aby to video bylo příliš dlouhé, ale je to téma, kterému se tolik nevěnuju, ale přesto je mnoho z vás, která zajímá, a je to pochopitelné, protože každý z nás se chce cítit v bezpečí a chce cítit tu svobodu, když potřebuju koupit novou ledničku, jdu a koupím ji. To je pocit svobody, je to pocit bezpečí. Nemusím se nikoho doprošovat, nemusím přemýšlet, kam sáhnout. Takže je to pochopitelné. Začněte se napojovat na ten pocit, který si myslíte, že vám hojnost dá. Takže začněte si vytvářet nějakou rezervu. Samozřejmě nejde o to, abyste si vytvářeli rezervu takovým tím stylem na horší časy. Jo, zase, jestliže si řeknu, dávám si stranou peníze na horší časy, tak vlastně jako kdyby jsem říkala, že čekám, až ty horší časy přijdou. Zase pozor na to, ale spíš, abyste se učili, jaké to je mít peníze. V kurzu 30-denní výzva učím různé malé hry, dejme tomu, jak zvýšit hojnost. Určitě příště, až výzvu vypíšu, můžete se do ní přihlásit. Napojujte se na svůj zdroj hojnosti a věřím, že se do té reality, kde máte ten život, po kterém toužíte, dostanete mnohem rychleji. Přeju vám, abyste se do pocitu hojnosti dostali co nejdříve, ať už budete si odkládat peníze stranou nebo investovat do věcí. Právě proto tady máme buy the dip, protože to se týká vlastně toho Bitcoinu. Ať
když budete investovat do Bitcoinu nebo do čehokoliv jiného, je dobré peníze nějakým způsobem rozložit, ale samozřejmě vždycky platí, dokud se nenapojíte na svůj zdroj hojnosti, můžete investovat kam chcete, ale ty peníze vám nedají zřejmě to, co očekáváte, že vám dají, že je lepší začít se napojovat na pocit hojnosti, začít si afirmovat a zbavovat se starých přesvědčení a pak ty peníze k vám začnou připlouvat, ale hlavně s vámi také zůstanou. Já, když jsem se rozhodla vlastně do Bitcoinu investovat, tak jsem měla nějaké volné prostředky a asi ve 30 jsem si uzavřela nějaký penzijní fond, protože tehdy to bylo výhodné ve firmě, kde jsem pracovala, ale pak jako podnikatelka jsem přerušila, začátky byly těžké, neměla jsem peníze, takže ani nebylo co kam investovat. Ale vlastně ten Bitcoin nejenom, že mě zaujal, ale tím, jak o něm člověk ani třeba tolik neví, takže mě to nějak... V podstatě někdy to je i výhoda, člověk neřeší, jestli klesá nebo stoupá, protože samozřejmě je vždycky dobré investovat, když je ta částka nižší, protože pak získáte ten rozdíl, když se zase ta částka navýší. Ale tím, že jsem o tom možná ani nepřemýšlela, začala jsem právě mít peníze, nevěděla jsem ani kam je dávat a říkala jsem si, no tak je čas, aby jsem zase investovala do něčeho, co budu mít třeba i na stáří, ale nejenom na stáří, protože já jsem už v nějakých 25 věděla, že rozhodně nemůžu se spolehnout na stát a čekat, že v nějakých mých 60, ne-li 70 mi někdo něco dá, to už jsem jakoby pochopila dávno. Takže jsem věděla, že dokud si sama nezajistím nějaký zdroj příjmu, což pro mě tehdy znamenaly nemovitosti, tak moje generace už prostě bude mít smůlu. Tak nějak jsem to vnímala, cítila, že jsem věděla, že se musím o sebe postarat. A teď mi samozřejmě unikla myšlenka, kterou jsem chtěla říct. Ale v podstatě Bitcoin byla další věc, jsem si říkala, dobře, tak mohla by jsem zase využít něco jiného, nějaké jiné investice, kam by jsem mohla si spořit na v podstatě důchod, i když já jsem si i v těch 25 řekla, že do důchodu půjdu. Myslím si, že jsem si upřímně řekla ve 40. Samozřejmě neměla jsem na mysli důchod, jakože jsem stará, ale důchod, jakože mám finanční nezávislost a můžu si tak nějak dělat, co chci a hlavně cestovat, což se mi splnilo. Takže za to jsem moc ráda. A takže jsem brala i ten Bitcoin, dobře, tak mám to dávat do penzijního fondu, který za prvý tam naspořím pár korun a než mě bude 60, 70, jestli se toho samozřejmě dožiju, tak z toho nebude vůbec nic, Bůh ví, jestli z toho něco dostanu a uvidím. Takže mi to přišlo jako taková zajímavá alternativa, kam ty peníze dát a s tím, že jsem si říkala, když to dám do toho penzijního fondu, tak stejně nebudu nic mít z největší pravděpodobností, no tak to dám na ten Bitcoin a jestliže to krachne a prostě je to blbost, tak nevadí, tak prostě budu mít smůlu. Samozřejmě na chvíli jsem to řekla doma před otcem, tak ten tomu stával vlasy na hlavě, protože v té době se ještě psalo, jak prostě spousta lidí, jak to není dobrá investice. Ale dneska už jenom, když vidím, jak se o tom píše a vždycky, když přijedu domů, tak ta říká, no zase se psalo o tom Bitcoinu a to ty už jako máš tam něco naspořit a najednou je rád. Takže ať už věříte čemukoliv, ať už dáváte peníze kamkoliv, investujete, jakmile se napojíte na zdroj hojnosti, můžete důvěřovat, že vesmír vás vede do těch správných investic. To je jedna věc. A druhá věc je, důvěřujte spíš sobě, než komukoli jinému, protože spousta těch, kteří investovali správně, ze začátku slyšeli, jak jsou úplně hloupí a blbí a jak o ty peníze přijdou, nebo o cokoliv jiného. Investujte správně, protože předně vaší každou investicí je každá vaše myšlenka, protože to, co si myslíte dneska, se stane zítra. Takže nezapomínejte na to, že vaše mysl a každá myšlenka jsou investicí a hlavně přestaňte se svých myšlenek bát. A nedávejte jim takový význam jako dosud. Spousta lidí má nějaké myšlenky a pak se jich v podstatě začne bát, protože má pocit, že tím, že každá myšlenka tvoří a já myslím negativně, že si automaticky vytvořím negativní zkušenost. Ano i ne, protože samozřejmě, jestliže se té negativní myšlenky budu bát, tak ten strach je opravdu zhmotný. Ten strach z té negativní myšlenky je mnohem horší než ta negativní myšlenka. Jestliže mám negativní myšlenku a řeknu si,
prostě ji v podstatě popřu dva dny potom a řeknu si, ne, všechny moje negativní myšlenky se rozpouštějí sami, to je úplně jedno, jak jsem myslela včera, protože dneska se rozhoduju jinak, tak je to zase mnohem lepší a je to v pořádku, než když se té myšlenky začnete bát. Jakmile se jí začnete bát, té negativní myšlenky, tak půjdete takhle dolů. Začnete mít další a další negativní myšlenky, začnete mít strachy a je to cesta k záhubě. Takže nemusíte věřit každé negativní myšlence, která k vám přijde. Můžete jí říct, za co mi to tady povídáš, tak to není, já se rozhoduji jinak. A když už myslíte negativně, přestaňte tomu dávat takový význam, jaký tomu dáváte. Ale přesto platí, že vaše myšlenky tvoří. To, co vidíte dneska ve své realitě, je výsledkem vašeho minulého myšlení. Takže pokud se vám to nelíbí, nemusíte na tuto současnou realitu reagovat, ale pouze začněte měnit myšlenky, začněte měnit vlastně zaměření své pozornosti, aby vaše realita zítra a pozítří reflektovala ty současné pozitivní myšlenky, abyste se dostali do té pozitivní reality. A já jsem se zase rozpovídala někam úplně jinam, ale vy mi to určitě odpustíte. A vám přeji krásný den, krásné investování a nádherné napojování na zdroj hojnosti. Mějte se suprově, krásně březnově a užijte si krásné jarní počasí. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, like. Pokud se vám nelíbilo, zapomeňte na dislike a prostě jděte někam jinam. A pokud se vám hodně líbilo, nezapomeňte ho sdílet se svými přáteli a přihlásit se k odběru mých videí. Snažím se je natáčet každý týden, odpovídám na vaše dotazy anebo tak nějak a reaguji na to, co vidím u klientů, co se děje kolem. Mějte se krásně, jako vždycky. Happy manifesting.